Ivan a Adélka. Halo, Ivan je Loušek. Halo, Ivan Matýšek, Díkač. Ivan Pepíček, Blau. Halo, Ivan Radimek, Gel, Rod. Das ist Schwarz. Hallo, ich bin Stepanek a Schwarz. Hallo, ich bin Helenka, das ist Heide. Hallo, ich bin Christinka, das ist Gelb. Was hast du? Mhm, die blaue Farbe. Blau, super. Ještě tady. Ještě mám. Gelb. Mhm. Ještě mám. Blau und gelb, genau. Green. Super, Kristýnka. Green. Pink. Pink je to anglicky, ale v němčině se to řekne? Jako ta kytička. Kdo se to jmenuje? Roza. Roza, výborně, roza. Hello, Ivan Radimek. Hello, I'm Ben.
orange? Rosa. Rosa.